Byla jednou jedna rodina dinosaurů. A té se jednou narodili 4 dinosauři. Fred, Fufu, Halena a Evžen. A jak to bude dál, se brzy dozvíte. Když se děti narodili, poznali, že Fufu je lobotom. Jeho první slova totiž byla Fufu. Fufu se z nich narodil jako poslední. Po pár letech, co dinosauři vyrostli, se dozvěděli, že jejich rodiče jsou na smrtelné postele. Šli za nimi, aby si s nimi mohli naposled popovídat. Fred napadlo, že by je mohl aspoň na tu smrt nějak rozesmát. Mami, víš, proč by Jogurt neměl chodit na procházku? Proč? Aby nebyl prošlý. Haha, to je vtipný. Neboj, mami, my tě oživíme. Budeme cestovat časem. Tak jo, mami, proto je všechno. Fufu, vytvoř portál, nebo tě s ním. Rychle, utíkejte do portálu. Konečně jsme tady. Dobrá práce, Fufu. Ne, ten exot nás zase teleportoval do Brna a my potřebujeme do Pražského muzea. Fufu, ty lobotome, okamžitě nás do toho Pražského muzea teleportuj. Okidoki, psíkouky. No konečně jsme v Praze. Pojďte pro artefakt. Rychle, pohněte kostrou, tamhle je. Stůjte, vy dinosauří kreatury. Rychle, portál. No tak, Fufu, kde to vázne? Jak to vyřešil. Jupí! Jupí!